V rámci celoklubového testování fyzické kondice probíhá i testování tělesního zdraví u nás ve fyzioterapii. Jsem ráda, že Bohemka s touhle myšlenkou před 2 rokama přišla. Líbí se mi, jak se chtějí starat o své sportovce, aby byli všestranní, aby zvládli hrát dlouho ten florbal a aby hlavně ho dělali zdravě. Je fajn, po každé kategorii, kterou otestujeme s trenérama, dáváme konzultace dohromady, připravujeme plány pro děti do jednotlivých kategorií, aby věděli, na co se nejvíc mají zaměřit, aby děti byly zdraví a dělali vlastně ten sport, který je baví a dělali ho tak, jak mají. Díky našemu celoklubovému testování, který propojujeme jak s kondičním trenérem, s fyzioterapií, tak se všemi trenéry, máme komplexní informace o našich hráčích a můžeme tak s nimi lépe pracovat, nejen z kondičního pohledu, ale také z pohledu všech trenérů. A díky tomu snad budou oni mít delší kariéru a o to zářnější. Je to super pro mě, že můžeme spolupracovat fyzio a jako kondice, takže můžu připravovat každý tréninkový plán a můžeme vědět, jaké problémy tedy hráčů mají. Největší problémy, který vidíme, tak je zatím vadné držení těla u většiny mladších kategorií, což naštěstí nesouvisí s florbalem, ale vidět, že už chodí nepřipravení ze školy z tělesní výchovy. Snažíme se jim pomáhat. Děti, které mají větší problémy, k nám rovnou chodí na terapie. Je super tím, že to testování probíhá už 2., 3. rokem, tak vidět ty výsledky, jak se děti zlepšují, jak mají radost z toho pohybu a že to, co děláme, tak tady vlastně funguje.